Ty vole, to je kokot, ty vole. No, ty to někde tady zaparkuj a... No. Ale tamhle vyjel. Šup tam, vole. Nádhera, nádhera, pane. My jsme v Cajku a Horáková, ať se jako poradí, no. Ne, tam je další auto. Ty vole, ona tady nezaparkuje, ale. Tady se nevmáčkne. To se dva nevmáčknem asi, no.